podvědomí vnímání. To je takový to, že si zapamatujete něco, ani ty jste se snažili to vždycky manželka, když je fluidum, že já vám prolistuju ty karty zamíchaný váma, vy se na ně jenom dívejte, jo? O nic se nemusíte snažit. V této fázi si teda spousta lidí myslí, že já jsem schopný si zapamatovat, jak jdou za sebou. Co vy? Ne. Ne. Já se přiznám, já taky ne, takže já teďka tu hlavní práci nechám na někom z vás. Kdybyste byl autista, tak to je možné. Já vás poprosím. Já vám dám ty karty do ruky. A teď, protože jestli jsem si je zapamatoval, strašně jednoduchý. Vy mě to zkomplikujete. Prosím vás, aby se ty karty takhle po jedné kartě rozdělili na 2 kupičky. S tím ale, že dáte třeba 3krát na jednu, 4krát na druhou, no prostě kolikrát chcete na kterou, po jedné kartě, abyste to rozdělila, jak chcete. Ode mě se nechte nijak ovlivňovat, dobře? Na půl. Tak, přibližně. Tak. Přibližně, ono může po jedný, ale víckrát. Jo, vždycky po jedný, ale víckrát třeba. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Tak, nepravidelně, kolikrát. Hlavně se nenechte vůbec nějak ovlivňovat. Pardon. Co to bylo? Tak. Nepravidelně, to je ono. Lesička u karet, tak to pošlu tvýmu teda. Prosím tě, jedno dovolení jsme hráli. Ale také jako dobrý, jako to počítáte často peníze, ne? Ne? My se moc nedopočítala. No to asi jo. Naštěstí nemám žádný. Nebo už můžete i povíct, jestli chcete, to je jedno. Povíc. Tak. Já to jenom... že je to těžké. Takhle se zeptám. Počítala jste ty takhle přitom? Ne. To už by nezvládla. Jsem nařek, že jo? Ale já když to takhle přepočítám, tak tady jich je 620. A tady bude taky přesně 620. Krásně na půl to vyšlo, je to vidět? Krásně na půl. Když to zrekapitulujeme, měli jsme zamíchaný karty. Takhle. Vy tohle červeného robu poznáte, který karty jsou z druhé strany? Ne, že jo? Já taky ne, to mě říkají, že jsem kouzelný. Takže já bych to nerozdělil na červený a černý, ale vám se to povedlo a to je